Jasně. Tak. Zdárec lidi, vítám vás tady v té hře, jsem tady s Pájou. Dobrý den. A úplně to tady ponížíme, len z tu hru. Pravděpodobně vypadá, že chtěl ten midař vole runu, ale tak whatever. Úplně nevím, o co mu šlo, jako co si myslel, že bude, jako. Docela bych rád, ty vole, kdyby nebyla Windrangerka na hardlane, protože jinak by to znamenalo, že jsou proti nám mílíci. A mohl bych úplně v klidu tím svým Ečkem, tou pasivkou, nakopávat creepy a docela jim ubírat, jakoby těm zmrdům. Ale obávám se, že tady akze. Tady bude aksážník, to víš. Tady akze. V tom případě. Ahoj. A on se tady jde točit, kámo, ale on tě rozmrdá ze startu. To je nebezpečný. Aha. Dobrý. Díky. Bacha, seš tady už poslední. Bitva splála. Mhm. Fajne. Takhle se pořádně klepe. No, ten Akze už nám tam stojí, vole. Ten se tam bude točit jak retard. No, fuck the Dex. A to je v pohodě, to umlátíme, on si tam může stát a my si tady jako ty creepy pojebem. Přesně. To je v pohodě. Tě tady nakoušu. To je pěkný ty křídílka, kurva. No jo. My nemáme toho rangeáka. Visage, I guess we need you bottom. Can you go bottom? Free X here. Look at him. Yes, indeed. Koukni na něj, na té plouška, vole. So you see. Haha, debile. Blokuju ho. Mám stun? Šup! Dobrý, je tvůj. Nadbíhám. Ještě jednu ránu. Pojď, dej můj. Fajne. Easy, vole. Pěkný. Dík. Easy jobá, vole. Kurva. Dobrý. A normálně půjdu asi jak Hanima hned, jako po arkáně. Ale jak by mě rád, vole, jak je agresivní. Když tak, já ti můžu ještě potom healnout, jo? V pohodě zatím. Stun? Nemám manu. A do něj nejdu, kámo, nejdu, je tam moc creepů. Taky nejdu. On se fakt jako bude točit jak retard, vole, zničí tě. To nemá cenu, musíme počkat, jako když nemáme creepy žádný naše. Pak s ním můžeme bojovat. Tak je malá šance na to, že se bude točit. Jestli naběhne nějak šikovně pod věž a nebude tady mít jednotky, stanuju ho. Teďka třeba vůbec nenabíhat. Tak ty. Já si beru kvalitku, ať mám to, ať mám prezda a tak. Ať ti dám tohle. A naberu creepy trošku. Pojď. Píči. Jo, to je ten efekt, jo, toho levelu, jak jsi říkal. Jo, jsi říkal, co to je. Lol, blbec. Někdo nám sem šel, ty vole, ale nevím kdo. Windrangerka chybí. OK. Mám stun, když tak, kdyby něco, no. Kdyby šlo, jo, do tuhého. Jo, to si piš, ty vole, no jasně, hele. Jak mě chtěla dát ten čekl, píča. Ale možná jdi fakt do džungla, no, budu se ti tam dařit asi líp. Bo já nevím, no, jak to vidíš. Já tady uhořím, ale to mi nějak nevadí. Snad.
Tak nějak nic moc neprovedu tady. Mám 1200, jo no. 4 a hořím zase, ty vole. Zase mi hoří makovice. Dík. Díky ty zmrdy. A tady můžu být schovaný, ty vole, proč jsem na easy line, vole, to já nechápu. Proč, oni tam mají trilane, vole, na topu. Tam se jako mají fakt blbě. By the way, Spectre, maybe you go bottom for farm. I'm pointless here. Tady křídla jsou nádherný, ty. A chtěl by mě čurák, vole. A tady fakt jenom beru XP, jako, protože ve chvíli, kdy vylezu, tak on mě zapálí čurák. To nebude úplně nic, ale má šestku, ty vole, takže on mě za chviličku dá. Chopping. Chopá, vole, a zdáre, jako. A King chopá, King chopá. X is missing. Ty vole, on má arkánu, čurák. No dobrý, no, tak já jsem mrtvej. Chop, dar. Vidím, no. Úplně nevím, jako co tady s ním mám dělat, absolutně netuším. On má 7 level. Já jdu pomoct na ten top. A na to sem. Tak já se vracím bot. Ty máš aspoň ten heal a sundáš si to, viď, jako, ale... To je v prdeli. Hezkej tos. I can do shit against the tax. I'll go top. Mhm. Angážník, vole. Ale mě viděli. To je špatný, vole. He got blink dagger? Ty vole, Tiny má blink daggerku. No, dobře. To je pěkný, vole. Hezký, hezký. Vnímal jsi mě, aby si pak neřval. Jo. Chybí mi 2 kila na to. Na blinku. To nebude ono, to nebude ono. To není ani trochu dobrý, vole, tohle. Tak jo, ty vole. Of course. Hey, I can. I'm ready. You're here. Aha. Bylo hodně zajímavý. Tak. Já nemám manu do píče, víš co. Mám blinku, ale vole. Nice. Ale já se doplním máňu a můžeme jít zabíjet, vole. Pěkný, ale... pěkný, my tady dáváme na topu docela pěkně. Já X, vím. Careful, that X is fat. Tlustá svině! Hahaha, zmrdo. Pakže to nepůjde, vole. No mana on me. Go back. Let's try. Ty vole. Kámo, stáhni to. Jo, má regen ještě zbotlenej. Oh fuck, you got regen. Haha. Coming.
Coming! Já jsem žil trošku blbou cestou, koukám, ty vole. Ty vešu? Dobře, dobře, dobře. 453 victories na Pájovi, jo, hodně dobře. Mm-hmm. Ty vole. Vole! Ty krávo! Neuvěřitel. Ten ex, vole, jak mě chce, čum na něj, vole, jak by mě rád. 100 životů, vole. A ah, díky. Ty vole, ono to dává křídla i mě, lol. To víš, to je hustý, vej. To je mazec. To se mi líbí. No je to hustý jak svině, kámo, proto jsem to, vole, to. What? No, oh, to je nebezpečný, brácho. Hej, sími. Hm? Já potřebuji někomu dát dual do píči. Vole, na midu, na midu. Du. Mazej na mid, vole. Coming mid. Cuming mid, vole. Já nepojedu ani útoční bracery, seru na to. Já jdu heal a následně budu portit na mid, ale potrvá to chvíli. Ten Timber to tam pěkně rozjebal, jako musím říct, ale teďka ten fight, vole, jak tam stál proti ním celou dobu. Jako respekt tomu klukovi, zahrál to moc hezky. Já koupím nějakou wardu. Aha. Díky. Mhm. Jestli chceš manu, přijď. Tady. Kde seš? Portím, vole. Já dobrý. Ulti ready, guys. Come on. Let's go! Ty vole! Co si děláš, kozy? Dobrý. Zelenit. Nedal jsi ho, jo? Ne. No, nevadí. No, nevadí, vole, vadí, vole. No, nevadí jako tři mrtví, vole, plus věš, vole, takže jako za mě nevadí. Za mě úplně nevadí. Kdyby se mě někdo ptal. 4 seconds mana, guys. Mana ne blíjať. Dabaj, speedaras. Good, suka. Kde je hnědej, Vanix? He's coming. Go! Easy kill. Nice. Pěkně, pěkně. Pše je báno. Dávaj, manu. Ten. Nechtěl manu, očivně, jdu na bot. Nemám duel, vole. Ona by to chtěla, aby si skočil duel, jakože já stán, ty hodíš duel a mezi tím vykástím účko, pak je mrtvej stopro. 29 sekund mám do účka. A podle mě tuše jako nějakou zradu, protože není možný, že by se takhle stáhli, vole. To je asi sense jako prase. Máš na heal? Jo. Dík. Já ti ne, paně Maju, vole, pa anglišsky. Můj. Ale mám účko, takže jestli se ti někomu povede dát... Mid, no. Já můžu na mid. No já nemůžu. Já nemůžu určitě kudo. A tam jdu. Coming mid. Alty! Go! Nice! Čekal bych na tebe, ale... Pojď si nevypadal, že jdeš.
Našel. Ok, tak nejdem. Nejdeme dál, dva stačí. Fucking nice, ty vole. Dobrý teamplay. Úplně nechápu, jak to, že vydělal ty vole takových peněz, ten čurák. He will attack me. What? Jak mě kurva viděl? Já jsem byl asi v range, jo, jsem byl v range věže. To jsem vůl. Uzenej. Ty vole, no, on dostane. Ne, nedostane, oni ho nedají. Genalty. On ještě pojebe, vole. Čum ten regen, jaký má, vole. Úplně misujou, vole, borcí. Coming, dude. Nice one. To tam ničí jako prase, vole. Kakat. Coming, give it mana. Come to me. Aha, vykryl. Fuck. Tak jo, chop, vole. To stačilo, prej. Na přesvědčenou. No, pojď ho, tohle zlo, jo? Chodíme ho? Já jsem ready, já dokonce mám i účko. Tak super, připrav se, jo. Jak tam vyleze? Počkej, kde je ten čurák, hele. Pojď ho. Nahoru. Vardí. Ski. Pěkně. Super. Easy. A jsem zapomněl, že ten vůl si vlastně nemůže dát graveu, ale v tom. V duelu ne právě. No jasně no, tak. Ne, blbě jsem zapomněl, nebo blbec jsem zapomněl. Jsem zabudl, no. Ale ne. To ti bude osudným, kamaráde. Ne? Cíchíchí. Chcípněte na ten Sandstorm, vole. No to jako tam nahání čum na tu šikanu, co tam dělá. Careful, go back maybe. Já nemám manu, máš manu? 30 sekund. Nice. Sick escapes. Dobré. Vydrž 18 sekund, mana. Mana bliť bude. Manu! 10 sekund, mana. Hezky pěkně účko, vole. A mu skončí mezi tím. Jasný. Já jsem mrtvý, ale mám. Ty máš manu. Aha. Dobře. Stán, vole, ty zmrde tady máš. Fú, ty píčo, viděl jsi ten escape. Ne! Kurva zasraný tohle, vole. To je čurák, jak se mnou vyjebal. Škoda. Tyhle, ten to tam dobře řeší. Píčo, ale to s těma, vole, úplně hraje. Ty, what the fuck? Až to ještě nemá agáče, ty vole. A ani nepotřebuje, mu stačí tyhle Blink Dodgerka. Stylem, jakým se hejbe. To je úplně super, že vyhodíš účko, vracíš účko, přeblinkneš a dáš mu po třetí hit jedním účkem prostě. Že ten čakram, vole, nebo jak se jmenuje, no, čakram, vole, jak tě prostě sleduje, furt. Klídečko, no, ty vole. A jdu za tebou. Dělat ti křový, vole, s účkem. No já potřebuji, kurva, 11, ale nemám furt do píči. Už tam zase, vole, jdeme, jo? Už tam zase šikanuje. Šikanátor, vole, level 6000. Aha, akorát vybouchlo omylem. Ty vole, jako vážně, jo, jdeme zase k ním do báze, vole. Nice.
Já radši pušnu, co je na to. Push, push, guys. Come on. Nech si tam, vole. Look at this fuck. Já ho vidím, no, ale ho nezabiju. Well stated. Hezký. Ty vole, zase nic, ty vole. To byl vír? Nebyla, jo? Ne, nestihli jsme. To nestih, ty vole, okus. Kurve. Jaj, to je šajze. Ty vole, za chvíli jak Hanima budu úplně prostě se proskakovat, vole, na vzdálenost Blink Dagerky možná dál. Paráda. Udělal dobře na péro, vole, tady ty věci. Mana? Mana, mana. Ty, jak tam zase, vole, ty vole, ten dělá místo, vole, ten kluk prostě. No jo, dělá to dobře. Ale do piči, au, ty píču, jak mě tam, je tam ta Windrangerka zase zprasila, vole. Dobře, Dazzle umírá. Chue. Akzenátor čopák. Píči, vole. Hej, pozdravujte, vole, v Římě. Jako... Ty vole, ty ho udělaj. Daj ho, no. Ujebali ho. Ta spektra prostě farmí, vole, na to rádlo. Tam to přijde. Farmí, no. Úplně si říkám, jako jestli to má cenu jet teďka rádlo, no. Jo, má, ona tam potom s těma úzkama udělá bordel, jak si mě taky. Dobře. Pravil pája, tak jo, tak já tomu budu věřit. Ale propušováno máme pěkně, oni mají jednu věc vlastně. No, to je jako úplně v klídku. Tak já taky dolů, ty, jo. No, mně chybí 150 do Aghanima, takže já jsem spokojená. Spokojená píča langusta. Of course. Tipnich. A vy jdete jako rošánovat, jo? We can get him. Come back. Get him koho, vole? Kent, jasně, zápor. Mě už je dák, Hanim, blíjať. Pak Blink Dagerku, ta už není tak důležitá. Oh, warding. Look at this fuck. Tam měla no, dlouhý trvání teda. Jako. Timbra nám tam zajebali, vole. On si zase dovoloval. To je jasný. Ježišmarja, to má range. To prdele, to má range. Wow. Hezky pěkně. Viděl jsi to, vole, že si myslel, vole, že mu dáš to, vole. Co? Ultinku, vole. Dobře, a když je někde úplně v prdeli? Co s ním? To nečekal, debil. What? Help! Co mám jít, vole? Zdrej! Já uteču. Možná. Spíš ne. Ne. Tak, povodil jsem si, no, trošku jako daleko, ale... Mohl jsem zdrhat někam jinam, malinko přes klify a tak všelek podobně. Bude se mi hodit ta blinka a forska ještě, no. Forstavka bude fajn, ježiš, já si udělám forsku. Forska je lepší.
Forv, vole, forstav. Tu potřebuju nutně. Vizáž, come help me. Come help me. Já jdu, hele. 14 sekund. 14 sekund, vydrž. Ne, nezviditelně se. Jo, jo. Ona si zdrhá teda jako. Je možný, že slyšel to tvoje hůd. Možná si bude lepší pít na mid. Mid. Já koupím nějaký zase vardování. Ty jo, fakt to není, jo, čurák, jo. Zdrhnu. Hmm. Ajajaj, Octarina, vole, ta tam má prostor. Yes, indeed. Yes, indeed. Ale. Pak je to tady. No vidím, já to nejsem, vole, píči, vole. Tak vážně, jo, to přežili ty kreténi všechno. Petarde. Hej, on mě jako vážně, on mě vidí, on mě zapálil, čurák. Lol, ještě mi uteče, debil. Mě mrzí. Shit. Well and good. Well and good. Zabiješ ho? Asi spíš na co? Běžím tam, ale on má beka. Máš, ten tě zprasí jak nic. Ty píčo! Věš ale, vole. Co věš? On tě zabil. Ne? Věš? Teď to vidím. Byl jsi zabit týmem Dire, vole. Věš? A já vidím, Akze to natřel hráči Legion Commander. Dostal 218, ne? To je asi málo trochu, ne? Co nevím, to mi nepřijde úplně málo. 218? Aha. To bylo hodně hladový z mojí strany. Tohle byla píčovina, sorry lidi, jo. Já jsem úplně neuvažoval. Přiznávám, tady. Červená karta. To bylo malinko, vole, suicidový v ní. A budu muset začít hrát trošku, aby jsme nedostali ještě. Já potřebuji toho, ty vole, zničit nějaký observer wardy úplně ideálně. Tomu volovi. A já budu hrát defenzivně, to je pak v pohodě. Timbersa v toho natřel hráči Nyx Assassin. Akze. No a Akze už taky vydrží, jo. To je špatný. Velký špatný. Asi jdu podívat tady, jestli se tady nedá divárdit. Něco nic. Nic se tady, ty vole, co tam zase umíráte na tom midu? Don't fight please now. I'm not here. Na Akze ho, jo. Protože ale ten čurák mu dal zase to, ty vole. Dobře, go push. Já mám koho, hotovej. Bye bye. Oh, se vykoupil, vole. Buj blacky. Jo, ale on tam nejde. Já tam jdu sám. Jde? Mám zredukovaný cooldowny, pane bože, to je super. Oh la la. To je zmrdi. To je píči. Padej! Fuck, sorry! Sorry, mate. Haha. Retoš. Jsem ho malem zabil, chudáka, tyjo. To jsem opravdu nechtěl. Proč to děláš?
Protože jsem píča uzená. A pakže Sand King nepůjde bez Blink Daggerky, ty vole, hovno, jak Hanim stačí. Ahoj. Pum. Jak už mě jedou, vole, jak už mě jedou, vole. Já už ti dám pomoc. Aha, takže tam se jde várdit, výborně. Respektive by se tam mohl jde várdit, v mém případě. Jaj. No tak tam nejdu. Leda, kdyby tam šel pan Pája. Pomoc! Ty píčo, ty jsi mě tak zachránil! Ty krávo, dobře ty. Ještě mám duel, vole. Hodně dobře, Pája. Výborně. Jedna ze tří, vole. Várda zničená. Cítím se neuvěřitelně poníženě. No, ponižovačsky. Tak Spectre dodělala teda lightový rádlo a udělala urnu. Jako ten ultra light item. What's the plan? No tak nevím, tady běháme jak ty píči. Tak jako stát tady jak idioti očividně, to je ten plán. Do toho seru a jdu farmit. Ty tam chcípnu zase, vole. Javna. No a Spectra, no. Ty vole, to si děláš kozy. Ty vole, vy tam vážně jdete umírat, jo. Ne, to ne, hoši. Proč bysme tohle dělali, vole. Kurva. Ty vole, ten to tam ale seká, ty vole, hele. Dobrý den, mám ho stanovat nebo jo? No tak jo. Ne, nebudu. Auta tak. Zmrde! Haha, ty jsi začekal, co ty píčo, vole. Come on, pushing, don't hunt him. Push and win, easy peasy, lemon squeezy. Why the bleed sake? Jo, mám konečně hotový úkol do píči, vole, už mi chybí poslední, kámo, ty vole, když ty kod vyhrajem, vole, tak už mám poslední, vole, já mám ten set. A on má to mě ale vůbec nezajímá, vole. To chci jen prohrát, že jo. A srad nějaký tvoje várdy, vole. Jsou jenom moje várdy, vole. Si pamatuj. That's motherfucking harassment. Big Merc. No, ale jak se to... What the fuck? Dobrý, ty píčo, to byl dodge. To byl doslova dodge. Ojojoj, pane bože. Tu všech děsů. Čum to na tu píču, vole. Co mi to rád? Ježi, on jak čopuje, vole. Čum a vole, nezdá, vole. A já mezi tím vole propušnu pěkně až do toho, do báze dole. Au. He can see me, he can smell me. Help! Kurva práce, vole. Jo, Pája šel botem, jo? Jo. Ale do píči, tohle mě bude bolet. Čopá, vole. OK, no.
Kolik stojí? 2,4. No a když si koupím tohle a prodám tohle, ne, prodat to nemůžu, nevadí. No a každopádně můžu takhle, no. A pak se naportím přímo do akce. Lepší než hovno. Ale já můžu jít do akce. To je ale smutný, jdu tam. Jsem tam. Tak jo. Nejsem tam, jsem mrtvej. Nejsi mrtvej? Jsi mrtvej? Jsem mrtvej. Ale ještě si tichnul. Ach jo. A ještě jsem ti našel hýnout, nemůže říct, že ne, ty píčo. Já jsem říkal, jdu tam a ty jsi šel pryč, ty jsi mě v tom nechal, pájo. Ještě jsem ti tam šel pomoct, jak ta píča. No nic, ale jde o hovno, jako 8825, ty vole. Král asi. No, já 1,59, vole. A jak to je spíš o hovno, jde tady ta hra, hele, já momentálně lidi musím říct, jsem fakt docela unavený, po noční, ty vole. 11 hodin já dopoledne. Já prostě nedám. Už jsem rád, že vůbec vidím, vole, na tu obrazovku. Legion Commander, wait me, bliať. Okay. Go attack. Attack this shit. Bliať, motherfucka, suka. To jsou krydy, jelka, vole. 44 duel victory, jo? Jo, vole. No teda nic moc. Pojď na kundu. No, na dvě kundy. Timber, do you wanna take it? Okay. He doesn't have space, kill it, bliať. Tak. It's really sad that they have Dazzle and I give duel and Dazzle save him, this fucker. Challenge? What the fuck? Yeah, you mean the warding? I got just one. I'm under attack. Ojojoj, kdybys byl otočený líp, tak tě forsnu. Teď? Jako ty chceš forsovat na ně, jo? To jsem úplně nemyslel. Dávám účko a jdu do akce. Tady máš ty zmrde. Znič tu píču. Waha! Wahahaha. Brekeke, vole. Hlavně, že mám dvě boty, vole. Au. Ty bajblecky, vole, jak tam lítaj. Ojojoj. Drej. To jsem jí zase zachránil, ty krávo. Aťka zachráním tohohle pána. Jej. No, to si čekal, vole. Tak pěkný, jak on to vždycky vykástí, když dám Sandstorm, tyjo. Tak donutím, tak jako úplně omylem. Dobré. Tak jo, už ani to hodko dodělávat nebudu. Nemá smysl. Zmrdé neho. Prostě co? Tady máš. Co tady řešíš, ty píčo? No. Kde s ním vyjebal? Oj, pěkný šekl. Jen co je prdel. Jdu tam! Jo! Škoda. Dobrý, tady to byla lidi taková chillout noční, nebo ponoční spíš dotička. Snad se vám to líbilo, hodně to potahal ten Timber. Mm-hmm. Ten hrál pěkně, moc pěkně hrál. A dám dýško tady, židovo. Komu? Ty vole, má 28, já mu dám to, já tam vole teďko mimořádně dám jemu, co? Proč? Tak dobře. Prdele, vole. A proto vole, dobře vole, tak já si to, že jako to. Vole.
Dobrý, hele lidi, já doufám, že se vám to líbilo. Uvidíme se u další hry, zatím se mějte krásně a čavas. Neodejdete, vole. Vy už tady zemřete. Vy tady prostě vychřípáte, vy zmrdi. Mrde. Skončilo tohle. Hlej, zdraj. Čurák! Do píči, sorry. Tak Bůčku! Zabít Bůčka! Dobře. Ty vole, on tady má ještě iluzi, čurák! Já si zruším marmletu.